Dobrý den všem, dnes vás chci pozvat k přečtení článku na webu Život bez hranic s názvem Intuice umí více než jen anonem. Experimenty s intuicí jsou velice zajímavým a obohacujícím zážitkem. Představte si svou mysl jako přijímač, který neustále získává a vyhodnocuje informace, a to i o věcech budoucích. Mysl nám pak tyto informace zprostředkovává pomocí symbolů, které vysílá. Na nás je, zda se naučíme tento jazyk dekodovat a nalézt v něm odpovědi na své otázky. V článku najdete návod na cvičení, jak s intuicí pracovat. Tak neváhejte, klikněte na odkaz pod videem a přečtěte si celý článek. Nezapomeňte také článek sdílet se svými přáteli. Pěkný den!